Dobrý den, přátelé, vítám vás u krátkého videa na kvadratickou rovnici s parametrem. Je to příklad z poradny, který mi poslal Martin. Máme kvadratickou rovnici 2x na druhou plus 2ax plus 8 plus 3a rovná se 0 a máme určit hodnotu parametru a tak, abychom dostali jedno reálné dvojnásobné řešení této rovnice. Jo? Tak, prosím vás, asi víte, že, jo, že kvadratická rovnice může mít buď to dvě reálná řešení, když ta parabola, kterou ta kvadratická funkce reprezentuje, vypadá takhle, že má dva průsečky s osou x, dvě reální řešení, to je tehdy, když diskriminant je kladnej, jo, tý kvadratický rovnice. Nebo to taky může vypadat takhle, jo, ta parabola otočená dolů, že jo, otevřená. Nebo může mít kvadratická rovnice jedno reálné řešení, to je právě to dvojnásobné, když se to dotýká, jo. Představte si, že se ta parabola posunula nahoru a ty dva kořeny vlastně takhle se zcukly v jeden dvojnásobný, jo, tady kde se to dotýká, nebo samozřejmě to může vypadat takhle. To je tehdy, když je diskriminant nulovej, a nebo samozřejmě ta kvadratická rovnice může mít nula reálných řešení, žádné reálné řešení, to je tehdy, když je diskriminant záporný, jo. Pak máme řešení už akorát v komplexních číslech, jo. Čili my máme určit hodnotu toho parametru a tak, aby tato rovnice měla jedno dvojnásobné reálné řešení, jo. Přás, tady ten parametr a, že jo, se tady vyskytuje jako na několika místech v té rovnici a my díky němu, jeho stanovení, jeho hodnot, jsme jednak schopni tu parabolu jako takhle rozevírat, jo, to zařizuje, alebo případně posouvat doleva, doprava, ono to s tím má společné, jo, tohleto áčko, a tímhle třema áčkama to budeme posouvat nahoru a dolů, jo, ale není to tak jako úplně zřejmý, co a jak se tam bude dít, takže prostě úplně jednoduše si řekneme, když chceme jedno reálný dvojnásobný řešení, tak je to tenhle případ, a tudíž diskriminant této rovnice musí být 0, jo, tak si spočítám diskriminant, že jo, diskriminant je b na druhou, že jo, a teďko, co je b, že jo, b je koeficient, který stojí u x, to znamená, to je tohle, to stojí bčko, jo, takže 2a na druhou, neboli b na druhou, minus 4 krát ačko je to, co stojí u x na druhou, 2 krát c, že jo, a c je absolutní člen, to znamená čísla, to znamená tadyhle, tohle, to znamená 8 plus 3a, že jo. Tak, to je kolik, že jo? To je 4a na druhou minus 4 krát 2 je 8, krát 8 je 64, 4 krát 2 je 8 plus 8 krát 3 je minus 24a, jo? 8 krát 3 je 24a, jasně, jo? Tak tohle, a já to ještě přepíšu, 4a na druhou minus 64, blbost, že jo? To akorát opisu. Pardon. Minus 24a minus 64, toto je diskriminant, že jo, této rovnice, takže například, když parametr a bude mít hodnotu 0, tak diskriminant této rovnice, teda této rovnice, tenhle diskriminant bude nic, minus 64. Takže když parametr a bude 0, tak tato rovnice má záporný diskriminant a ta rovnice nebude mít řešení, jo? A teď my to chceme udělat tak, aby ten diskriminant byl 0, aby ta rovnice měla jedno dvojnásobné reálné řešení, čili toto pokládám rovné 0 a řeším kvadratickou rovnici pro Ačko. Vyjdou mi nějaký možná řešení, že jo? A uvidíme. Tak, prosím vás, první, co udělám, je, že tu rovnici zkrátím 4, jo? Abych tam s sebou netahal velký čísla. 4a na druhou je co? Tak teda dělím 4, to znamená dostanu a na druhou minus 6a minus Jašiš, Maria, 16, jo, 16 rovná se 0. Tak, a hledám, kdy je tohle rovný 0, no tak kdy, no, tak, 8 a 2, ne, rozložíme, co, 2x 8, co, nešlo by to takhle, a minus 8 krát a plus 2, minus 8 krát 2 je minus 16, minus 8 plus 2 je minus 6, jo? To znamená, že A1 je 8 a A2 je minus 2, jo? Čili, jinými slovy, když A1 bude 8, nebo minus, teda když A bude 8 nebo minus 2, tak
diskriminant je nulový, tudíž tahle rovnice má jedno řešení. Jo? No. Takže tohle je odpověď. Jo? Hotovo. Nazdar. Good. Přátelé, mějte se krásně, uvidíme se u dalšího příkladu. Čau.